Hezký večer, je středa a sportky je třeba. To jsme dnes venku měli, ale horko. A horko u vás doma ještě chvíli zůstane, protože hrajeme o velmi zajímavý super jackpot, který vyšplhal přes 71 milionů korun. A k tomu ještě přidáváme 3 vozy Škoda Yeti. Nebudu zdržovat, pojďme na první tah. I dnes 11. června za přítomnosti státního dozoru a notáře losujeme čísla prvního tahu. Snad pro vás budou ta šťastná. Držím palce a pojďme se podívat na první z nich. A je to číslo 18. Dále losujeme 40. Jednička. Dále si napíšeme 19. 22. 39. A dodatkové číslo 37. Připraveno je i osudí pro druhý tah. Pojďme ho spustit. Je tady další vaše šance, jak získat zajímavou výhru ve druhém tahu sportky. Počkáme si na vylosovaná čísla. První z nich je tady a je to 10. 41. 26. 38. 49, 36 a dodatkové číslo 48. Teď už je prostor vyhrazen jen a jen hře šance. A v ní losujeme toto šestičíslí. Už za okamžik ho budeme znát, tak vydržte. Tady už je tabulka předpokládaných výher a já vás pozvu na páteční mimořádné losování sportky, kde budeme mít i velmi zajímavý super jackpot.